To může zasáhnout jako celou diváckou obec, jo? Že to není jenom o ženách nebo jenom o vztazích. Ta spolupráce s Petrem Nikolájevem byla opravdu dobrá. To je dobrý setkání s chlapem, který to hodně dobře umí, má velké zkušenosti, a pak když okolo máte lidi, který znáte leta z divadla, s kterýma jste něco prožili, máte se rádi, tak to je dobrý. Dalo mi to určitě hodně zkušeností, ať už práce s těmi velkými herci, s panem Hofmanem nebo s paní Čvančarovou. Byly strašně příjemné nové setkání a tam na place nebylo co řešit, to cvaklo a jelo to. Kruceně bylo fantastické, velmi příjemné. Myslím, že tam vznikl naozaj taký ten rodinný vztah mezi námi. Scénáře se určitě někdy uhýbalo a probíhaly tam nějaké lehké improvizace, když ta scéna tomu nějak přispívala. Třeba musí se točit tak 18krát, protože se všichni smějí, jak debilové, ale jinak jsme profesionálové. Já se docela i zasměju. Blbý je, když se mi to stane v Shakespeareovi. To se nehodí, tam se snažím být víc zkázněnej. Objevuje se tam veselý i smutný z toho, co lidi žijou, a lidi dostanou talíř plnej. Jo? Člověk odchází naplněn. Pořádně zatlačíme. Přineste mu dezinfekci. Chceš vodku nebo rum? Vodku a rum.